Bonjour, nous sommes à Paris. Jak vidíte, jsme v Paříži se Zdeňačkem Fenclem a právě se chystáme vylézt dlouhé schody ke kostelu Sacré-Cœur, který je nádherný. A máme štěstí, že máme super slunečnou neděli. No ale nejsme tady jenom proto, aby jsme si užívali, ale jsme tady pracovně už třetí den. Byla jsem totiž oslovena, abych se stala jednou z osobností Muzea voskových figur. To muzeum se jmenuje Musée Grévin. Je to velmi slavné, světově proslulé muzeum v Paříži, které po Montrealu v dubnu příštího roku se chystá do Prahy, do celé té ulice, kde vlastně budou všechny známé a slavné osobnosti České republiky. No a já mám tu čest, že patřím mezi ně a vlastně jsem jako úplně první, která jela na konzultaci všeho, co se kolem toho bude dít, sem do Paříže. Takže vás moc zdravím a doufám, že se přijdete do celé mé ulice, tam mě podívat. Au revoir! Merci!